Pokles teploty vzduchu s nadmořskou výškou se označuje jako teplotní gradient. Udává se přibližná hodnota 0,6 stupně Celsia na 100 výškových metrů. V reálném prostředí však působí mnoho faktorů, které mohou situaci zkomplikovat. Zmínit můžeme například teplotní inverzi. Cílem této úlohy však není pouze exaktní změření a prokázání této závislosti, ale také výpočet míry korelace. Před měřením musí být žáci poučeni o zásadách bezpečného pohybu v terénu a nutnosti bezpodmínečně respektovat pokyny vyučujících. Vlastní měření je velmi jednoduché a snadné. I proto se výborně hodí pro využití při práci v terénu. K datalogeru připojíme senzor GPS a teplotní sondu. Je možné využít jak běžnou nerezovou, tak nízkokapacitní. Je však potřeba žáky upozornit na jejich specifika. Dále můžeme připojit například čidlo pro měření atmosférického tlaku a rychlosti větru. Tlačítkem Sestavit na úvodní obrazovce datalogeru se dostaneme do nabídky měřených veličin, kde vybereme měření teploty a nadmořské výšky. Případně přidáme další doplňkové veličiny a zvolíme z nabídky způsobu zobrazení tlačítko Tabulka. V nabídce nastavení vzorkování vybereme možnost manuálního odečtu dat. Naměřená data je nutné zaznamenávat nejenom do tabulky datalogeru, ale také do exkurzního deníku. Zapojí se tak každý člen skupiny a předejde se problémům při ztrátě dat, například vypnutí datalogeru při vybití. Statistické zpracování dat značně zvyšuje jejich přidanou hodnotu. Navíc žákům umožňuje osvojit si metodu, kterou mohou využít i v jiném kontextu. V neposlední řadě je také aplikací jednoduché matematiky. V této úloze se budeme zabývat analýzou dat pomocí Spermanova koeficientu pořadové korelace. Při výpočtu postupujeme podle následujícího vzorce. Pokud chceme počítat tento koeficient, je třeba mít nejméně 5 dvojic dat. Čím více, tím věrohodnější výsledek. A zejména v malých souborech je třeba eliminovat extrémní hodnoty. Například eliminujeme nejvyšší a nejnižší hodnotu. Výsledek výpočtu porovnáme s tabulkou kritických hodnot podle počtu měření. Většinou používáme kritické hodnoty pro hladinu významnosti 0,5. Data zapíšeme do připravené tabulky v pracovním listu. Sestrojíme jednoduchý graf, do kterého zaneseme naměřené hodnoty. Graf může být vytvořený i na displeji datalogeru. Podle vzorce vypočteme hodnotu Spermanova koeficientu a porovnáme s tabulkou kritických hodnot pro určený počet prvků a hladinu významnosti 0,5. V závěru zhodnotíme míru prokázání závislosti. V případě jejího neprokázání se snažíme uvést důvody, proč nebyla prokázána. Příčinou může být například inverzní charakter počasí. Jako doplněk můžeme například vypočítat korelaci pro atmosférický tlak a nadmořskou výšku.